Zdravím lidi a vítám vás u mého prvního psacího vlogu. Pro ty, kteří mě neznají, já jsem Treškun a věnuju se čtení a natáčení o mangách, knížkách a taky jsem se aktuálně hodně zaměřil na psaní povídek a mám rozepsanou jednu novelu. Dále se na svém Instagramu, který je někde tady, běžte mě sledovat, tak se věnuju fitness, lezení a podobným věcem. Jsem takový běžný nerd. V posledních pár měsících jsem se hodně zaměřil na psaní povídek, přesně mikropovídek, který dávám na Instagram ve formátu fotek. A který má i docela úspěch u mých fanoušků a i u lidí, kteří píšou. Neříkám, že píšu něco dokonalého, skvělého, převratného, ale je to něco, co mě baví. A lidi, kteří to konzumují, tak je to baví také. Což mi dělá obrovskou radost a pohání mě to dál psát další věci. Pokud vás toto video bude bavit a budete chtít, abych dál natáčel tyto vlogy, ve kterých dělám mnoho věcí a zároveň píšu povídku, kterou po tomto videu, až ho vydám, postnu na Instagram, abyste si ji taky mohli přečíst. A mám vlastně v plánu udělat z těch povídek, které vydávám na Instagram, sbírku povídek. Nemyslím si, že to někdo bude chtít vydat, nebo že bych to dělal já v samonákladu, ale vlastně pro svůj dobrý pocit si chci udělat prostě sbírku povídek, které budou v podobném rázu a podobně zaměření. Abyste viděli, o čem přibližně píšu, tak já se zaměřuju na metaforické povídky, které mají něco předat. Úplně v nich není vysvětlený, o co jde, ale člověk by to mohl mým psaním pochopit. Pokud si nejste jistý, jestli vás budou moje povídky bavit, běžte na můj Instagram a můžete si jich pár přečíst. Vydal jsem zatím 4 a o všech si myslím, že jsou vcelku dobrý. Vlastně o tom je psaní. Předávat lidem něco, co vás baví. Já to beru tak, že když něco napíšu, tak to chci ukázat světu, i kdyby to nemělo být něco dokonalého, ale chci tím něco předat. Ještě něco o tom, jaký mám knižní vkus. Mým nejoblíbenějším autorem je Haruki Murakami, od kterého mám nejradši Norské dřevo, a také Yukio Mishima, od kterého mám nejradši Spověď masky. Tu novelu, kterou mám rozepsanou, tak je v podobném duchu jako tyhle ty 3 knížky od mých oblíbených autorů. Nekopíruje, jsou tam úplně jiná témata, úplně jiné postavy. Ale vlastně mám rád podobný styl, tak píšu v podobném stylu jako oni. Pochmurnější metaforická díla, které jsou hlavně character driven, prostě o postavách z běžného života. Taky mě baví magický realismus, který dost často dávám do svých povídek. A i když mám rád takový hlubší, depresivnější díla, tak taky mám rád romantiárny. Já mám rád vlastně hodně věcí. Takže mám rád i romantické knížky, oddechové knížky, jako je třeba Dny v knihkupectví Morisaki. Takže si myslím, že si každý v mém psaní může něco najít. Jediný, o čem vím, že nikdy nebudu psát nebo je číst, jsou detektivky jako v bojovky, ty moc nemusím. Takže tohle je v krátkosti o mě, co rád píšu, co rád čtu, abyste viděli, v jakém duchu se takovýhle videa budou nést a v jakém duchu budou i moje povídky nebo knížky. Co tam žereš? Nežer to! Proč vrníš, když mě zlobíš? Nevím. Tohle je moje zlobivá kočka Hinata, jenom bych ji chtěl představit na začátku videa. Ale jdeme se pustit do psaní. Nedávno jsem nebyl dlouhou dobu doma a měl jsem dost času na přemýšlení. A u toho přemýšlení mě napadl příběh na krátkou metaforickou mikropovídku. Většinou, když mě něco napadne, tak si to napíšu do poznámek, napíšu si tam základní věc, o čem to je, nějaký metafory, který bych tam chtěl využít. To si předtím, než začnu psát do notebooku, přečtu a začnu tvořit. Provozní název této povídky je Pustá krajina a já se jdu pustit do psaní. Takže už jsem napsal přibližně 2 stránky své povídky, která měla být maximálně na 5 stránek, aby se vešla do jednoho instagramového příspěvku, ale vypadá to, že tady to bude trošku nedíl. Zkusím to vmáčknout maximálně do 2 instagramových příspěvků, aby to bylo maximálně na 10 stránek, ale bude to dost náročný. Už jsem napsal úvod k této povídce a rozdělil jsem i zápletku. Ještě jsem nezmínil, o čem ta povídka je, takže bych aspoň mohl říct, o čem přibližně je, abyste věděli, co možná, pokud budete chtít, budete dále číst. Takže tato povídka je zaměřená na téma samoty. Je o samotě, o člověku, který ztratí vlastně svoji blízkou osobu, o nevěře a tak dále. Je to vlastně o tom, že i když někoho ztratíme, na koho nám hrozně moc záleželo, tak nemáme odstřihávat lidi kolem sebe a neměli bychom zahazovat vlastně přátelství, rodinu a ostatní lidi, na kterých nám záleží a jim záleží na nás. Tady ta povídka má 2 hlavní postavy, v jedné je kocour. Jak můžete vidět ve většině mých povídek, hraje nějaká kočka nebo kocour hlavní roli, anebo nějakou menší vedlejší roli, ale v každičký povídce se aspoň nějaká kočka nebo kocour najde. A v tady ta povídka je z velké části rozhovor mezi tím kocourem a mužem, který se z určitých důvodů, který nebudu říkat, abych to nespoileroval, rozhodl být sám a přestal se starat o lidi ve svém okolí. Tady tu povídku píšu trošku v magickém realismu. V každém životě prostě kocour nemluví a taky lidé, rodina, přátelé, blízké osoby. Tam nejsou znázorněny jako běžní lidé, ale jako květiny. Je tam hodně metafor, který
můžete rozhodnout sami, jestli jsou špatný nebo dobrý, mně se celkem líbily. Uvidíme, jak to dokážu napsat, jestli to bude chytlavý a zajímavý a jestli to dokážu něco předat. Taky upřímně mám vždycky problém, když píšu povídku, začít psát. Já mám prostě problém vymyslet nějaký začátek, který by byl poutavý a od kterého bych se dále mohl odpíchnout, abych mohl psát hlavní vlastně pointu toho příběhu. Teď jsem si prostě sedl a začal jsem psát a najednou mám po půl hodině nebo tři čtvrtě hodině dvě stránky, který sice budu ještě upravovat, to určitě ano, ale myslím si, že nebudu muset celý smazat a od kterých se můžu dále odvíjet a psát hlavní příběh a metafory v této povídce. No nic, já jdu pokračovat v cení povídky a doufám, že se nezaseknu, protože mám na tuto povídku maximálně dva dny. OK, takže za chvíli mám dokončenou třetí stránku, ale je na čase, abych si udělal kafe, protože jsem trošku závislý na kávě a miluju kávu. Můžu pokračovat. Takže nějaký update už jsem na páté stránce, skoro jsem ji dopsal a myslím si, že jsem už někdy ve tři čtvrtině příběhu, takže to snad dneska dokončím, maximálně zítra. Protože teďka mám v plánu udělat jednu věc, kamarád měl teďka poslední dobou špatnou náladu, tak zítra se s ním uvidím, proto mu chci zlepšit náladu a k kafi nám připravujeme cookies. Takže jdeme na to. Takže doufám, že se vám líbil můj sestřih z pečení a podle mě se ty kuky docela povedly, vzhledově nevypadají vůbec špatně, jestli to tady vidět. A teďka ochutnám, jestli to stojí za to, protože jsem neměl tu váhu, takže nevím, jaký to bude. Jo, to kuky je výborný. Takže kuky snědený a teďka jenom, abyste si nemysleli, že jsem bordelář a mám tady neustanou postel, tak to je z toho důvodu, že tady pod tou peřinou je moje kočka. Jestli chcete vidět, tak tady je moje princezna Hinata. Toto je princezna Hinata, tady můžete vidět fotku. A ráda čiluje na mých zádech. Ale teďka jdeme k tomu, co jsem teďka vám chtěl povědět, protože jsem za poslední 4 dny přečetl dvě skvělé knížky, o kterých bych se s vámi chtěl podělit. Začneme tou první kratší, kterou podle mě hodně lidí zná, protože teďka na Facebooku jsem viděl hodně recenzí na ní, a to je Dny v knihkupectví Morisaki. Hodnocení na Goodreads není tak skvělý. Myslel jsem, že bude větší, je to 3,66 a já jsem této knížce dal trošku to spojilnu 4 hvězdy z 5. Na Facebooku jsem viděl hodně recenzí na ní a lidi, kteří třeba nečtou tolik japonskou literaturu a nepohybují se mezi těma autorama, tak neví, že Japonci píšou trošku jinak než my tady na západě. Jejich díla jsou většinou o běžných lidech a o každodenních problémech z běžného života. A tato knížka je skoro to samé, je to prostě pomalá, pěkná knížka o hlavní hrdince, která má nějaký životní problémy a snaží se s tím vyrovnat. A je to o její cestě a tady ta knížka se mi hodně líbila, dal jsem jí teda 4 hvězdy z 5. A doporučil bych ji každému, kdo má rád trošku pomalejší knížky a nevadí mu to. Další knížka, kterou jsem přečetl, tak je Knihomluva. Nedávno jsem byl v knihkupectví a chtěl jsem si koupit nějaký romantický knížky, protože až tak často nečtu, čtu spíš romantický mangy. A proto jsem si pořídil tady tu knížku, kterou jsem viděl hodně často u youtuberů, kteří na ní dělali recenzi a má to hodně dobrý hodnocení. Na Goodreads to má přes 1 000 000 hodnocení a průměrný hodnocení je 4,14 z 5, což je docela velký i na romantickou knížku. Toto je trošku tlustější kniha, trval mi chvíli, než jsem ji přečetl, ale má to nějakých 370 stránek a určitě ta knížka, ty musíš dělat problémy. A určitě ta knížka stojí za to. Omlouvám se, kočka mě tady docela provokuje, protože chce pozornost. Když se jí nevěnuju, tak mi ničí židly a všechno v okolí, takže tak. Je to o dvou hlavních postavách. Hlavní hrdinka je literární agentka a hlavní hrdina
mužská postava je redaktor. Oni se na začátku knihy potkají, začnou se nenávidět a potom se někde na dovolené potkají znovu a začne to mezi nimi jiskřit. A je to podle mě dobrá romantická knížka. Není v ní tolik sexuálních scén, což já tolik v romantických knížkách nemusím. Mám rád takový ty běžný romantiárny, kde toho tolik není. Myslím si, že se tomu říká smat. A doporučil bych to každému, kdo má aspoň trošku rád romantické knížky, protože mě to bavilo. Od začátku až do konce to bylo napínavý, zajímavý a prostě to doporučuji, je to dobrá knížka. Jinak jako další knížku mám v plánu přečíst od Sally Rooney Normální lidi. Ale teďka se jdu znovu pustit do psaní, protože jsem si uvědomil po tom, co jsem po sobě přečetl všech 5 stránek, že ten začátek trošku drhne a měl bych tam napsat trošku něco úvodního předtím, než začnu s tím příběhem. Takže to jdu zkusit vymyslet, napsat a doufám, že se mi to povede. Takže teďka jsem sepsal přes půlku stránky úvodní části mý povídky a myslím si, že se mi docela povedla. Ještě tam bude určitě pár věcí, které tomu upravím, aby to líp četlo, aby to dávalo větší smysl. A podle mě ten úvod pomůže k tomu, aby čtenář pochopil, že toto je metaforická povídka a čtenář pochopí, o čem tady ta povídka je a co znázorňují metafory, které tam vyjadřují. Dle mého názoru tady ta povídka není vůbec náročná, složitá, metafory jsou tam jednoduchý, takže by to měl každý jednoduše pochopit. A doufám, že někomu něco přidá. Třeba moje povídka Kocoura slunce mě samotnému hodně pomáhá a dělá mi radost, že když mám nějakou úzkost nebo něco, tak si na ní vzpomenu. Vzpomenu si, že jsem to napsal já a hodně mi pomůže překonat nějaké těžkosti, které mi zrovna trápí. Určitě doporučuji přečíst moji povídku Kocoura slunce, mám ji rád a i hodně lidem se líbila. Tak doufám, že se bude líbit i vám. Teď ale na čase tady tu povídku dopsat a zkusím to dotáhnout maximálně do 8-9 stránek. Jak jste mohli vidět, dneska jsem byl v knihkupectví a koupil jsem si tam dvě knížky, i když jsem se chtěl podívat, tak mi to nedalo a musel jsem si je prostě koupit. Zrovna předchozí záběr jste mohli vidět, že jsem si koupil nějaký knížky a hodnotil jsem je a bohužel prostě vnitřní myšlenky mi překonaly a já jsem si musel koupit další dvě knížečky. Teda jsou krátký, takže ty přečtu hnedka, ale i tak. První knížkou, kterou jsem si teda koupil, je Cizinec od Alberta Camuse. Koupil jsem si tady tu knížečku v češtině z jednoho důvodu, protože ji mám už v angličtině v této nádherné verzi. Koupil jsem ji za 22 dolarů kanadských teda, ale i tak 22 dolarů, strašně moc peněz, v Kanadě jsem ji koupil v knihkupectví a rozečetl jsem ji, jak je vidět, je tady záložka a bohužel jsem zjistil, že moje angličtina je sice dobrá, ale ještě není tak dobrá, abych pochopil úplně všechno ve starších klasikách. Byl jsem na straně 5 a i když jsem tomu rozuměl, tak jsem si řekl, že bych to chtěl procítit všechno, protože to je stará dobrá klasika, lidi to mají hodně rádi a já chci pochopit každý slovo v této knížce. Proto jsem si ji teda koupil i v češtině a mám dvě verze, ale to nevadí, doufám, že mě ta knížka bude bavit a nebudu litovat, že jsem utratil tolik peněz za dvě knížky. Další knížka, která je ještě kratší a hodně krátká, je Bílé noci od Dostojevského. Toto je první knížka, kterou mám v plánu přečíst od Dostojevského. Chtěl jsem přečíst od něj Crime and Punishment, ale pak jsem si řekl, že to je moc dlouhý, zkusím něco kratšího a uvidím, jestli mě bude Dostojevský bavit. A hlavně jsem včera ráno koukal na Reelsy a můj oblíbený youtuber na tady tu knížičku udělal Reels a říkal, že to je skvělá knížka, kterou by si měl každý přečíst. A já jsem si řekl, OK, tak já to přečtu, tak jsem si to včera koupil. To by bylo vše k dnešnímu spontánnímu nákupu a jde se pokračovat ve psaní. Takže zrovna jsem dopsal a doupravil celou povídku, která ještě nevím přesně, jak se bude jmenovat, toto pro teďka budu vymýšlet. Určitě se nebude nakonec jmenovat Pustá krajina, protože jsem postupem času, co jsem psal tu povídku, tak jsem ji trošku poupravil a Pustá krajina by nebylo úplně přesný jméno. Dneska je už další den, já jsem dokončil všechny úpravy, všechny korektury a poslal jsem svoji povídku 3 beta čtenářům, kteří se mi k ní už vyjádřili. Ku podivu se všem líbila, což mi udělalo velkou radost. Každý z nich měl trošku jiný poznámky, co bych tam měl změnit.
buď se mi poslechlo, řekl jsem si ano, máš pravdu, tak jsem to poupravil, anebo jsem tam ponechal to, co se mi zrovna líbilo. Příběhově jsem tam nemusel dělat žádný změny, je to povídka, je to krátký a vystihlo to přesně to, co jsem chtěl vyjádřit, protože se mi k tomu vyjádřili a pochopili přesně, co ty metafory znamenají, řekli, že jsou lehce pochopitelné, takže za to jsem rád. A díky tomu, že to prošlo přes tři beta čtenáře a všem se to líbilo, a jednoho to dohnul Xazam, což se divím, protože zrovna tady ta povídka nikoho by Xazam dohnat neměla. Tak jsem se rozhodl, že tady to video vydám a vydám i tu povídku, na kterou se teda můžete těšit. Jsem hrozně moc rád, že jste dokoukali video až do konce a nezapomeňte dát like, odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa u psaní povídky. Mějte se krásně.